Takže dobrý den, dámy, dnes budeme točit Pepika Rampika, děkuji vám za lajky a odběry a teď bude trávník a špagetka. Tak tohle se mi stalo při trávníku a teď bude špagetka. Tak teď se mi to povedlo a teď se stěhujeme k Labi. Tak teď se mi trochu zlomilo prkno, jak vidíte, a tam trochu taky se pošoupnu a teď bude další skokánek. Takže dámy, to se mi nějak nepovedlo. Nestihnul jsem to vytočit a teď bude moje scéna zítka. Omlouvám se, dámy, ale tohle se nám nepovedlo. Znova. Takže dámy, tady tím pro dnešek končíme a lajkujte a odebírejte moje videa. Tím se